Dobrý den, vážení diváci. V dnešním díle pořadu Rozhovor s osobností Pacovska přivítáme pacovského fyzioterapeuta, jehož služeb nevyužívají pouze dospělí pacienti, a také fanouška historických aut, pana Petra Kota. Dobrý den. Dobrý den. Pane Kote, v čem spočívá kouzlo fyzioterapie? Kouzlo fyzioterapie spočívá především v tom, podle mého názoru, že to je jako extrémně všestranný obor, slouží jako doplněk, ne-li samotná terapie při spoustu nemocí. V podstatě můžeme ho využít na jakýmkoliv oddělení dnešní medicíny, prakticky na urologii, gynekologii, psychiatrii, a v tom je to úžasný, protože tohle to jen tak jako spoustu oborů jako nedokáže být takhle všestranný. Pro koho, pro jaký typ lidí je fyzioterapie důležitá? Nebo komu pomáhá nejvíce? já osobně bych ji neindikoval úplně každému a hlavně nejvíc sobě, no, ale jak jsem říkal, no, dá se to vzít v podstatě od narození. V podstatě indikujeme fyzioterapii dětem, miminkům, který se ještě vůbec neměli narodit, takže do zprávy píšeme třeba -6 týdnů. Indikujeme fyzioterapii lidem, kteří jsou, dá se říct, na smrtelné posteli. Takže je to širokospektrální. V posledních 10, možná 20 letech se fyzioterapie, respektive fyzioterapeutů, jejich počet neustále zvyšuje. Čím to je? Tak já si myslím, že fyzioterapie je, nebo proč se tohle to děje, já to řeknu podle sebe. Jako moje touha byla dostat se na medicínu a na medicínu jsem se prostě nedostal a jako záchranu jsem měl fyzioterapii, na kterou jsem se dostal, a postupem času vidím, že to prostě tak mělo být, a jako lidi si ji vybírají, protože za prvý třeba nechtějí studovat medicínu 6 let, nechtějí mít například tak velkou zodpovědnost. Ta fyzioterapie je jednodušší než medicína, co si budeme povídat, a tak jako 3 roky bakalář, 2 roky magistr a můžete plnohodnotně pracovat. Medicína 6 let, 5 let atestace, až pak jste schopný vydělávat nějaký rozumný peníze. Další věc, můžete jako fyzioterapeut se věnovat miminkům, věnovat se sportovcům, věnovat se klinické fyzioterapii. V tomhle tom je to prostě bombastický a proto je to tak dle mého názoru atraktivní. Další věc je, že můžete vlastně se pustit do soukromé sféry, což v tom zdravotnictví taky málo kdy jde. Já už jsem to zmínil v úvodu, i vy jste o tom mluvil. Vaši ordinaci nenavštěvují jen dospělí. Od roku 2019 děláte také fyzioterapii miminek a novorozenců. Jak se s nimi pracuje? S nimi se ku podivu pracuje asi úplně nejlíp. Občas jejich rodiči je to horší občas, ale já to tak jako chápu, jo? Když prostě například přijdou ke mně do ordinace, vidějí tam prostě zarostlýho, fousatýho, takovýho chlapa potetovanýho, tam hraje nějaký rock'n'roll nebo něco takového, tak kolikrát asi si říkám, no, sakra, kam jsme to vlezli, jako jsme tady vůbec dobře, ale víceméně na ten první dojem už dneska nikdo moc nedá. Já si myslím, že s těma rodičima se pak ve finále, když se do toho pustíme, vidějí, že to prostě jde. A u těch miminek je úžasný jako to, že oni prostě mlčejí, oni si nestěžujou. Jo, to je prostě čistá tabula rasa, která vlastně prakticky nemá žádný problémy, a v tom je to úžasný. Horší je teda, že mě občas počurají, pokakají, poblinkají, něco takového, ale na to už jsem jako zvyklý. A případný pláč nebo nějaký odpor těch malých pacientů? No, ten tam určitě jako je, přitom to tak jako, ten tam má být, to je správně, je to, na kurzu nám říkali, že mentálně nebo psychicky zdravý dítě se pozná podle toho, že při Vojtově metodě prostě pláče, a když se nad tím zamyslíte, tak prostě to dává smysl, jo. My ho zalehnem například, my mu vememe nějakou vůli pohybu nebo nějakou možnost pohybu, tak já bych si jako jediná jeho možnost je prostě se rozplakat. No. Vynadat mi nemůže, tak se rozpláče, maximálně počurá, no, nebo něco takového. Jak jste zmínil, vy se věnujete Vojtově metodě. Mohl byste krátce vysvětlit, co to vlastně je, co to znamená? Vojtova metoda je vlastně úplně extrémně revoluční metoda, podle mě, která ještě nebyla překonaná letos vůbec. Vymyslel ji profesor Vojta nějakých 50. až 70. letech, kdy v podstatě dostal úkol od primáře neurologie, ať prostě něco vymyslí. Primář ho poslal na oddělení, nebo tenkrát do lázní, kde prostě měl léčit děti s dětskou mozkovou obrnou, který neměli absolutně žádný zastání, nikdo nevěděl, co s nima. A profesor Vojta vlastně přišel na to, že každé zdravé dítě se vlastně rodí
s nějakými vrozenými pohybovými vzory, které jsou geneticky daný, a pokud je to dítě zdravý, tak v prvním roce jsou mu kompletně přístupný a umožní mu vlastně lokomoci, umožní mu pohyb vpřed, umožní mu chodit. A děti, které jsou nemocní, kteří mají nějakou nemoc, jako je centrální mozková obrna nebo obecně nemoc nějaký centrální nervové soustavy, tak těmhletem dětem jsou tyhle ty pohybové vzory v podstatě jako zablokovány. A na základě Vojtovy metody ovlivňováním různých reflexních bodů my jsme schopní mozek přinutit, jakoby obnovit nebo respektive vytvořit cestičky k těmhletem pohybovým vzorům, kterým přirozeně nejsou dostupný těm nemocným dětem. Ty děti k vám posílá, předpokládám, pediatr? Víceméně tady na Vysočině pediatr, ale nemělo by to tak být. Mělo by to být jako víceméně, že ho pošle spíš jako nějaký specialista, dětský ortoped, dětský neurolog, ale dost často ty matky, ty rodiče prostě píšou sami. Vy také pracujete na sociálních sítích, nebo prezentujete se na sociálních sítích, kde sdílíte například videa právě z té Vojtovy metody nebo pokrok některých pacientů. Co vás k tomu vede? nad tím poslední dobou jako dost přemýšlím, protože spíš mi to přivodí jako problémy, než nějaký užitek. Tak jako ze začátku mě určitě k tomu vedlo vytvořit si nějakou reklamu nově vznikající centrum, nebo já osobně jako nově vznikající fyzioterapie, tak tím to začalo. Potom, když jsem dál a dál se dostával do té problematiky a zjišťoval, jaký možnosti jsou tady nabídnuty těm lidem na Vysočině, tak jsem si říkal, hele, tady prostě to není dobře, tady je něco špatně. Nechci říkat, že jsem sežral všechno moudro světa nebo něco takového, ale myslím si, že jsem se za svoji praxi naučil věci, které tady zkrátka ještě nejsou, a rád bych je prostě těm lidem nabídl, ukázal, že to jde prostě jinou cestou například, nebo že to vůbec třeba jde. Sociální sítě, jak všichni dobře víme, jsou dokonalí k tomu, aby vytvořili bouřlivou debatu častokrát. Dost často to i přinese právě nějaký ovace, jo? Že spousta lidí naopak třeba sdílí svůj příběh, řeknou, helejte si, já jsem to měla takhle, chodila jsem tamhle a tam jsme dělali tohle, zkuste to. Takže jednak se tím jako já sám učím, zdokonaluju, a jednak prostě nabízím možnost léčby nebo nějakou cestu i lidem, ke kterým se to zatím prostě nemělo šanci dostat. Vy také pořádáte nebo nabízíte veřejnosti workshopy zaměřené například na správný vývoj dítěte. Má to úspěch? Je to zajímavé pro veřejnost? Určitě jo, já jsem letos dělal vlastně první, ten workshop byl praktický, tím byl vlastně unikátní, že byl praktický, že každý ten rodič se mohl vlastně vyzkoušet tu danou pozici toho dítěte, kterou v určitém měsíci to dítě opravdu musí zvládat, a bylo to z toho důvodu, aby ty rodiče si uvědomili, hele, tyho 3měsíční takovýhle špunt a on musí tady zapojit tyhle svaly, mě je 30-40 a já to prostě nedám, já to nezvládnu. Takže to mělo víc tak trošku k tomu, že nebudeme úplně hledat 100% dokonalost na svém dítěti ani na sobě, to je prostě utopický, to neexistuje, a tak trochu to vememe tak jako free, takovou nějakou normální cestou selským rozumem, což si myslím, že se tak nějak povedlo, a byl to hlavní důvod, proč jsem tyhle ty workshopy začal dělat. Abych to zobecnil, je to vlastně i proto, aby ty rodiče sami trošku věděli, co mají očekávat, co je tak jako ještě v mezích normy, co už je jako přestřelený, a že často se mi stává, že do ordinace mi právě chodí děti, které jsou buď přeindikovaný až strašně k té terapii, anebo až moc podindikovaný, že buď přijdou zbytečně moc brzy, anebo až moc pozdě. A to je prostě špatně, tohleto se musí změnit, ta edukace musí prostě takováhle být. A dá se třeba říct, co už je moc, nebo co je výrazně málo, podle čeho by to ty rodiče... Tak já jsem schopný v podstatě poznat i na vás, když si stoupnete, když se tady projdete, co jste jako miminko nedělal, nebo co jste dělal špatně, co jste přeskočil. To samý u toho miminka není to 100%, jo? A prakticky se to asi nedá úplně ověřit, ale podle těch znalostí, které máme, který dnešní věda umožňuje, tak se tomu tak přistupuje. Takže já třeba ve 3 měsících jsem schopný říct, hele, tohleto dítě bude mít problém s tím, že třeba v 8 měsících, 7 měsících nepůjde na 4, nepoleze. Jo, a tohleto, když mi třeba přijdou ty rodiče a jsou podindikovaný, tak většinou se stane to, že jdou právě k pediatrovi nebo k nějakému specialistovi a tam se stane to, ježiš, dítěti je 9-10 měsíců a ono prostě neleze, není na 4, neumí se tam dostat. Obrovský problém. A teď tam už přijde prostě takovýhle dejme tomu, takovýhle velký špůn nebo takovýhle cvalík, že a teď k tomu přijde nějaká takováhle maminka, která prostě poprvé v životě má cvičit s tím dítětem, dělat tu Vojtovku, která je fyzicky i psychicky velice náročná, a teď to těm rodičům jako vysvětlete.
kdyby možná, proto dělám tu edukaci, protože kdyby možná ta matka věděla podle toho mýho kurzu, že ve 3 měsících to dítě to dělá jinak, že to prostě tady smrdí, že to je špatně, tak by přišla už tenkrát v těch 3 měsících a my bychom to byli schopni vyřešit a třeba během týdne, během 14 dnů, možná taky ne, možná by se zjistilo, že jako těžce nemocný to dítě a řešilo by se to už jako do budoucna, ale tom je to právě zásadní, protože pokud to dítě se má vyvíjet v nějakém centrálně koordinačním defektu nebo v nějaký centrálně koordinační patologii, tam je opravdu hrozně důležitá ta včasná diagnostika. Pokud my to dítě diagnostikujeme až pozdě, tak například už nejsme schopni ho rozchodit. Pokud ho diagnostikujeme brzy, tak jsme schopni z dítěte, který by jinak necvičilo, tak jsme schopni udělat, aby třeba chodilo a socializovalo se, bylo schopný jít do práce a něco takového, mít relativně prostě v pořádku normální život. Takže musí to být včas. Přesně, to je to nejdůležitější. No. Nedávno jste také hledal ortopeda a neurologa pro vznikající komplexní centrum. Jak jste pokročil? Daří se? Já jsem na tím jakoby hrozně dlouho přemýšlel a vlastně jsem si uvědomil, že nejdůležitější na světě, nebo aspoň pro mě, je to mít energii a mít čas pro své milované. A ať se stane cokoliv, nebo kdokoliv, nebo nějaká situace vám prostě tu energii nějakým způsobem krade, nebo žere vám ten čas pro své milované a vy s tím nic neděláte, tak jste jako člověk selhal. A já jsem se k tomu už jako hodně přiblížil a řekl jsem si, že už prostě ne a už takhle velký projekty prostě rozjíždět nechci. Takže jsem to momentálně teďka jsem to prostě stopnul. Jediný můj projekt teďka takový jako velký jsem já sám. A takže s tím chci říct, že rozhodně nemám v plánu nic stavět, nějaký prostě centrum velký vytvářet, dokončím, nějaká expanze jako bude, protože to už je rozjetý, tak toho se budu držet, ale nic víc už ne. Možná bychom teď od pracovních záležitostí mohli přejít k zájmům. Jak a kdy vznikl váš zájem o auta a stroje amerického původu? Ty bláho, to už si asi nevybavím, ale myslím si, že to bylo, když Segry, nynější manžel, vlastně přivezl svoji první Ameriku. Byla to krásná černá korvetka C3 a já jsem vůbec jako neměl ponětí, že takovýhle auta za prvý existují a že za druhý je vůbec možné tady v Čechách nějakým způsobem získat a díky němu vlastně jsem zjistil, že vlastně je pravda obojí, tak jsem se do toho nějakým způsobem taky pustil. Samozřejmě ne hned, musel jsem se k tomu tak nějak jako dospět. Já jsem původně tíhnul k motorkám, ale po mý vlastně bouračce na motorce mi byly motorky už dál zakázaný, protože dědův brácha umřel na motorce, takže ty jsou u nás totálně pasé. No, tak jsem se potom přesunul k těm, když jsem začal vydělávat k těm Amerikám, zjistil jsem, že to není úplně až tak zase strašně jako drahá záležitost a člověk, který tak nějak umí mluvit anglicky, tak si je schopný vykomunikovat ledascos a tak jsem koupil svoji první Ameriku, kterou renovuju do dneška, už asi 6 let. Co to je? Je to Ford Torino 1969, ale zase všem jako říkám, že jsem fyzioterapeut, který renovuje auto v truhlárně v Lesný, takže tak mi to tak jako tolerujou. No. Dokážete vysvětlit pro úplné lajky, v čem se ta americká auta tolik liší od těch evropských? No, liší se hlavně obrovskou silou, obrovskou kubaturou. Takovýhle motory jen tak tady v Čechách běžně nevidíte. Tam jsou většinou nějaký od 5 litrů výš motory, 5.7, 6.3 hemíčka, obrovský prostě V8, který prostě nikdo nepřehlídne ani nepřeslechne. A ty motory jsou prostě, jak to říct slušně, nebo ty motory obecně, ty auta jsou takový jako naštvanější, takový agresivnější, ale jako interiérově a co se týče těch technologií, tak jsou, tak jako dá se říct, že většina z nich jako zaostává za těma evropskýma autama, takže záleží na tom, co člověk jako preferuje. Pro mě to byla láska na první pohled a jakmile jsem do toho auta sednul a nastartoval, tak jsem věděl, jo, tohle auto prostě chci, to miluju. Ale nejde asi úplně o tom, jaký je rozdíl mezi evropskými a americkými autama, ale spíš jde o to, jaký je rozdíl mezi tou komunitou. Ta komunita těch sběratelů je právě úplně úžasná a do toho já jsem se prostě chtěl pustit, hledal jsem nějakou jakoby takovouhle druhou rodinu, kde bych se mohl prostě nějak uplatnit, kde bych jsme jezdili na společné akce a přesně to jsou lidi, který jsem hledal a jsou ochotní vždycky pomoct a něco jako jak si motorkáři mávají, když se potkají, tak něco takového děláme my prostě v Amerikách a vím, že vždycky, když někoho potkám s Amerikou, tak si budu mít o čem pokecat.
Takže i to vás přivedlo k rozhodnutí uspořádat první sraz Amerik, Přesně původně tak, v Lesné. Přesně tak. Tam se vlastně spojily nějaký moje nápady s něčím takovým jako užitečným a s něčím, s nějakou mojí vášní, s nějakou mojí láskou. Ale ten sraz Amerik vlastně byl to, co se týče té lesní, tak to sice byl můj nápad, ale organizovali to hasiči. Jo, to bylo pod záštitou hasičů, já jsem to jenom jako zprostředkoval, staral jsem se o průběh celé té akce a o organizaci a tady v Pacově už jsme to dělali pod vlastním klubem, založili jsme si vlastní klub Wheels of Wild a děláme to už teďka, vlastně letos byl 4. ročník, vlastně sami úplně čistě. Jak je náročné zorganizovat takový sraz? Protože to není jenom to, že přijedou auta na místo, samozřejmě musí se zorganizovat to, kde to bude, jak to bude uspořádané. Máte k tomu doprovodný program? Tak jako ta organizace je vždycky jako těžká. Každý, kdo někdy organizoval nějakou takovouhle akci, tak mi určitě dá za pravdu. Tady se to jako ještě trošičku liší tím, že jak pořádáme spanilou jízdu, tak musíme informovat všechny starosty, informovat policajty vlastně, poslat jim nějakou žádost o to, že si zastavíme křižovatky, že budeme něco takového pořádat. Vždycky to zatím jako proběhlo v pohodě, takže v tom je to dobrý. Další věc je prostě sehnat místo. To je asi to nejtěžší. Naštěstí tady v Pacově prostě nás přivítali s otevřenou náručí, což bylo skvělý úplně. To byl asi jako největší problém ze začátku, který se vyřešil takhle, což je bomba. Takže ten průběh byl vlastně docela z začátku hladký, ale pak se začaly nabalovat takový ty věcičky, když už si člověk myslel, že už něco má a odškrtnul to a tak si takhle odškrtával a pak najednou týden později tak zase škrtal ty fajfky, že to vlastně nemá, tak to bylo komplikovaný, ale hrozně záleží na tom, jaký k tomu máte tým. Prostě lidi, kteří vám pomáhají, podporují, na který hlavně spoleh a mají vlastní iniciativu. To je jako extrémně důležitý a já takový tým naštěstí mám a jsem za něj hrozně vděčný a bez nich by to 100% nešlo. Je to tak, že ve chvíli, kdy končí daný sraz, začínáte s přípravami nového, nebo jak dlouho vlastně taková příprava trvá? No v podstatě jako jo, dá se říct, že už to tak je. Ten příští sraz, nebo ten sraz, který bude teďka následovat, tak to bude takový naše 5. výročí klubu a řekli jsme si, že to uděláme nějaký větší a samozřejmě začíná to už organizací nebo v podstatě konverzací s ostatními návštěvníky, kteří přijedou na ten předchozí sraz. Takže dá se říct, že vlastně jo, už to začíná. A když říkáte, že plánujete ještě větší, znamená to, že bude stále tady v Pacově, nebo už hledáte větší prostory? Bude určitě tady v Pacově, jako větší bude v tom, že hrajeme si s myšlenkou udělat ho třeba dvoudenní, nebo pro nějaký, jako, pro nějakou uzavřenější komunitu, vyloženě fakt jako těch vystavovatelů, ne úplně pro veřejnost a v sobotu tam chceme udělat víc kapel, prostě pozvat, chceme, aby to bylo větší, bavíme se o nějakých kapel řádově prostě třeba za 100 000 a výš. A chtěli bychom, bude vlastně unikátní v tom, že chceme podpořit více lidí, chceme vlastně podpořit 5 lidí v tom příštím srazu, 5. ročník, tak 5 lidem dáme nějaký finanční dar. To je moje další otázka. Vy v rámci těch srazů právě na dobročinné účely vybíráte také peníze. Kam ty vybrané prostředky míří? Míří různě. Zpočátku to bylo myšleno tak, že se bude přispívat na nějaká týraná zvířata a s tím se vlastně ten první sraz dělal. Druhý sraz jsme už začali dělat vlastně s tím, že budeme přispívat nějakým handicapovaným nebo tělesně postiženým obecně prostě lidem nebo dětem. Takže každý rok vybereme nějakého takového člověka, sdílíme jeho příběh a pro něj to tak jako pořádáme a předáváme následně ten dar. A co se týče těch aut samotných, vy už jste možná odpověděl. Jaké je vaše vysněné auto? Mé vysněný, tak to je Plymouth Barracuda, obecně Kuda úprava ročník 72. Myslím si, že už ho tady vůbec nikdo, jakože tady v Čechách není ani možná 1-2 lidi ho mají. Jednou jsem ho viděl na srazu a myslím, že to byl Němec, že s ním přijel. A je to spíš v designu nebo v motoru? Říká se, že to je nejvíc agresivní, nejlepší muscle car, který byl kdy vyroben. Je to úplně ve všem. To je krásný předek, krásný zadek, prostě krásný, to je nádhera, to je bomba. No. No tak já vám popřeju, abyste si ten sen jednou mohl splnit, aby se to podařilo a děkuju za dnešní rozhovor. Díky moc. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost. Naschledanou. Naschledanou.